balíček Gold účetního portálu. Pěvi Čoukové, můj. Věřili byste, že se někomu může zdát drahý? Věřili byste, že je to možné? Necelé 2000 korun za měsíc? Když víte, kolik je tam informací? Za co utratí firma necelé 2000 korun za měsíc? Když máte 10 klientů, je to 200 na jednoho. Když víte, kolik je tam informací, tak si dovedete představit, co je zatím práce, nejen mě, ale celého mého týmu. A jaký máme dneska věrnostní program? No přece věrnostním programem je 30% sleva na všechny produkty účetního portálu, včetně právě probíhajícího specialistu, který máme v Bohuňovicích, a včetně onlineu. Když máte online přes 20 tisíc a dáte si 30% slevu, tak to je velká suma peněz. To je skoro 7 tisíc. A ano, já chci, abyste se s námi dlouhodobě vzdělávali, abyste s náma šli tu cestu, abyste takhle šlapali. To je moje poslání. Účetní portál, to je služba pro lidi. A já to opravdu jako svoje poslání vnímám a takhle to šířím i mezi celý svůj tým. Jak je prima, když máte potřebu nějakého příkladu, si ho vyhledat z té databáze 400, když vám třeba končí nájem a najednou se ten majetek odkupuje a vy chcete vědět, zahrnuto do vstupní ceny, nezahrnuto do vstupní ceny. Samozřejmě příklady jsou protáhnuty účetně a daňově. Už jste si někdy dokázali představit, co je za tím času a práce? A kde najdete nějakou podobnou databázi, samozřejmě elektronicky? No a co třeba, když se objeví nový benefit, něco třeba z přehledů, velmi pracných analytických tabulek, kdy potřebujete vědět, jestli to nepeněžité plnění, které právě teďko má váš klient. Tak jestli je to daňově uznatelné, jestli je to osvobozené pro vašeho zaměstnance i za předpokladu, že to souvisí s předmětem činnosti nebo nesouvisí s předmětem činnosti. Ano, to všechno je účetní portál. A jak jsem říkala, je to služba pro lidi a je to moje poslání. Takhle to vnímám. A jak to vlastně kdysi začalo? Zhruba před 10 roky jsem velmi aktivně přednášela a měla jsem mnoho analytických tabulek a bylo mi tak líto je upustit a dát do studny. A tím to začalo, že jsem je oprašovala, udržovala a vlastně samozřejmě dotovala a za nějakou symbolickou cenu vám je nabízela, jestli by se vám mohly líbit. Před 3 roky jsem udělala rozštěpením odštěpením, to znamená narovnala jsem se a šla jsem do té svojí hodnoty. Má účetní portál Pěvi Čoukové pro účetní a daňové kanceláře nějakou hodnotu? Má. A vzala jsem ten stromeček, který vznikl z toho plodu, můžete si představit z toho oříšku, kdyby to byl ořech, a zasadila jsem ho samostatně, aby zapustil svoje kořeny a aby svoje větve roztáhl a aby prostě bojovala samostatně. A s tím obrovským dotováním jsem skončila, protože charitu si každý volí sám. K dnešnímu dni i dneska jej hodně dotuji. I dneska všechny aktivity účetního portálu plují na veškerý provoz. Konec konců na účetní závěrku účetního portálu se můžete podívat. Ale já věřím tomu, že když jsme přežili tenhle rok a dali jste nám tu důvěru, který to s náma myslíte vážně a nechcete ho mít jenom tak zásobárně, ale opravdu tam aktivně, co potřebujete, a já to vidím podle toho, jak tam vyhledáváte, a dali jste nám tu zelenou ano, že pro nás máte smysl, tak jsem si jistá, že to smysl má. Děkuji vám za tu důvěru. Samozřejmě, že ty uživatelé se nám rozdělí na dva tábory. Na ty, který vlastně nás nepodporují dále, neznají tu naši hodnotu, nemáme pro ně tuto hodnotu, a pak na ty, kteří nám věří a kteří jdou s náma dál. A já jsem se postavila do svojí hodnoty, ano. Nejsme tady pro ty, pro kterým se zdá balíček Gold příliš drahý, ale jsme tady pro ty, kteří v tom vidí smysl a kteří chtějí dávat zelenou jedinému českému internetovému portálu na našem trhu, a kteří jsou rádi, že jsme tady a kteří dávají smysl naší práci. Takže ještě jednou, jsme tady pro lidi, je to služba pro účetní a daňové kanceláře a já osobně to vnímám jako svoje poslání. Tak co? Chytnete si svoje místo balíčku Gold? Vidíte to tak, jak se to má být viděno? Není to o tom, že si Pěva chce možná koupit další auto nebo chce jet někde na Bali. Tohle toto je ta správná cesta.
a mezi náma, znát svoji hodnotu a charitu si volit sám, to je moje pravidlo číslo 1. A pokud chci tenhle život žít a tyhle pravidla držet, tak musím umět se nadechnout a dát účetnímu portálu zelenou a vyprovodit ho na tu cestu, vypustit ho, jestli je to jenom můj sen, anebo jestli je opravdu potřebný účetní daňové kanceláře. Takže moc děkuju vám všem, kterým se vůbec nezdá účetní portál drahý. A víte, že když přidáte nějakou tu korunu k vašemu klientovi, tak to bude levou zadní. Mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou a děkuju všem, kteří jdou s námi a dávají naší práci smysl. No a kdeže to já teďko jsem? Kdo ví? Ano, ano, jsem v Olomouci a za mnou je katedrála svatého Václava, takzvaný dom, kde jsem si vybrala nádherné mystické místo a můžete zabloudit do dějepisu, což je významného se tady stalo. Mějte se hezky, naviděnou, naslyšenou, vás zdraví, Pěva z účetního portálu.